6-2. Tak skončilo utkání mezi Čakovicemi a Žatcem. Domácí Čakovice nedali hostům příliš šancí, i když po úvodních zápasech byl stav vyrovnaný. Hezky nahraný. V prvních dvojicích i trojicích se body dělily a stav byl 2-2. Vloženou dvojici ovládli domácí a ujali se poprvé v celém utkání vedení. A to si také udrželi až do konce. Na 4-2 odskočili Čakovice po singlu. Domácí vyhráli i hru křížových trojic, ze které si odnesli 2 body a ukončili tak celé utkání. Čakovice doma porazili Žatec 6-2. 21. června jedou Čakovice na start Praha, kde se hraje od 4:30. Žatec doma přivítá 22. června od 14:00 Benešov.